Masone, vždycky jsem se chtěl kamarádit s vlkodlakem, ale brácha se sestrou mě asi brzy odblesknou. Pojď se domluvit, že se potkáme... Masone! Chlape, já věděl, že za mnou přijdeš. Ty jsi věrný, jsi jako pesodlak. Přišel jsem si promluvit s Alex. Promluvit s Alex? To je šílený. Jako kráva, jako krávodlak. Kde je Alex? Alex Dlak. Je nahoře. Buď to se válí na gauči, anebo se učí. Ale ne, promiň, ne, válí se na gauči. Je zamčeno. Ale já mám klíč. Je uvnitř, dojdu pro něj. Počkej, mám klíč. Je uvnitř. Dojdu pro něj. Ahoj, tady jste. Jak jste nás tady našli? Neříkejte, že jsem to prázdl. Jo, já ti pomůžu. Mám rád věci, co září. Jsem jako můra, jako můrodlak. Našla jsem ho! Alex, no tak. Počkej. Možná ne. Co to děláš? Musím dostat ten náhrdelník dolů! Ale...